Miau. Nikdo neumí tam mňouka. Miau. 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 Když jsi napila, too late. Say sorry. Já si pamatám, že ne. Tam jsem. Tak všichni na něj. Ježiš, já se bojím. Já se jich bojím těch prskavek strašně, ale... Andy, ono to je všade. Fakt? Jo. Bude poslední video v tomhletom roce a proto jsem si tady přizvala takhle kamarády. Hlavně, že sestru tu máš jednu, takže... Takže... Ona máš kamaráda! Takže já tady jde to v pohodě. A dnešní video bude teda Nikdy sem. Jsme si tady takhle šampus. Připravili chlastíček, ale vzhledem k tomu, že druida je extrémní abstinent, tak má dětský šampus. No, tak to je poznat určitě takhle. Vemte si z ní příklad. Co jsme nikdy jste psali na fanpage, takže my to budeme vybírat a postupně číst. Který měl. Takže já právě teda jsem přečtat prvé Nikdy sem. Raise your glasses up. Teda spávám, že se napiju, jak je to vědět. Ne, trailer, vyvat skleničky. Napište mi, aký máte názor na to, ako vyzerá, že by som mal prostě pocit, že to keby ešte vyrežu bule a zježi ich. Mobil. Otři si skleničku. Ale prostě všetci úplne v šoku. Bože, aj tenhle rok už skončí. Takže ešte raz, raise our glasses up, but safety first. You guys like safety? A ty to máš také jisté farby, jaké to je dětské? Yeah. Je to novoročné, takže berte to s rezervou. Nikdy jsem nespala s youtuberem nebo se slavnou osobou. Tak to čau, no. Já nikdy nespala. Jo! Nikdy jsem neusnula v autobuse. Jako v dálkovi. Kámo, my usnuli v MHDčku. To je v obou, takže i Rusku. Nikdy jsem neschovala bordel do skříně, když přišla návštěva. Neotvírejte mi jo všichni. A teď jenom otevřeme druhý skříně, takovej ten se na tebe vysype. A čím to bylo v jakém filmu, jak se vysypal ten bordel, když někdo otevřel skříně? Počkej, to někdo bylo. Jak je co byl malý, tak mi povedali, že keď si sadneš na verejný záchod, tak z toho budeš mať chorobu. Tak no, ne, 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 tak jsem si kakal, takže jsem mal buď tak na já taky. O můj bože, alebo jsem si tam obložil tak papíry. Já taky to dělali. Nikdy jsem něco nesedla a pak řekla, že jsem to nebyla já. To mu robili všetci. No. Já za chvíli to povím i vaše mamke. Teda držka od čokolády. Kde je ten dort? Je to za chvíli povím vaše mamke. Zase mi to nebučuju strašně moc. Já, a víš co? Já asi tobě ty sladkosti ze špajze. Mě vadí, že mám vlastně celou tu dobu na tebe koleno. Tak a že jo, ale budem radši ticho. Jo, ale radši ne. Nikdy jsem se nepoprala se ségrou, nebo se sourozencem prostě. Tak je to byla hra, tak to počítá. Jsme se nervali, že? Jsme se nervali, jsme se mlátili. Do prdele, tak já jenom takhle. Takže já musím vyextovat tady tu celou flašku, protože my se ségrou vyjeme normálně do krve a do toho. To si děláš. Ne. Je bez osrandy. Čau ségra, zdravím tě. Tady to mám od ségry. Druhý, no co já mám tady pod bokem někde? Ale to je od hrabiček. Ne, to je od tebe, ty jsi mě sekla umílinky před zrcadla. Nikdy jsem nebrečela kvůli nějakému youtuberovi nebo někomu známým. Z youtuberů, nebo se známým. Zdržuju se. Já nevím. Druhý, no! Přemýšlej. Jakože já jsem byl vždycky smutný, neplakal. Nikdy jsem nelhala svoji nejlepší kamarádce. Nebo kamarádovi. Nebo kamarádovi. Za celý život? No. Dobrý, to ještě neplatí na mě, takže je to pohodě. Ne, já jsem se dřív vymlouvala, že nemám čas, když jsem s nima nechtěla nikam nečovat. A většinou se to týkalo základky, anebo vím. Ty jo, já asi ne. Jo, já jsem na základce klamala, aby už chtěla odpovědět. Když jsem chodil za školu, tak jsem to klamala. Ale to učitel. Mě to spolužákům věděl jsem, že ani nikdy to všechno odpověděl. Nikdy jsem netvrdila, že mám pravdu, i když jsem věděla, že ji nemám. Mm.
Druida drží dia tu ještě mimo. Dobře, jo, podejte majovaci dole, ne? Maja už... Tak to čau. Nikdy jsem se nestrpnila natolik, že jsem se potom týden styděla. Před někým jako? No, tak to před někým. Já ne. Já to vždycky urobím na začátku nějakého vztahu. A když už se, počkej. A potom se s tím člověkem nemůžeš ani vidět. Když jsem se nestrpěla na tohle. Když už se dva roky. I feel you! Ive, to pane, máš ty těma, si... já nikdy, já se vždycky chovám tak, abych se nestrpěla. Protože já kdybych se strpěla, bych jako hrozně klesla sama u sebe. Dospíváme se. What do you mean? Ne, nikdy jsem... Mě jsem nerozbila, když jsem byla opilá, nebo... Nerozbila? Jo. Počkej, já jsem přestala. Abo něco prostě prepískla, že prostě jako keby si někomu něco zlé povedala, abo něco rozbila. Mně to je... To facka, to facka! Jo. Ty jsi dal facku někomu? Haha, teraz ta cenzura tam. Shit, to si, ty si, čože? Ježíš chudák. Nikdy jsem nedala pusu holce. Vyrazte si zuby třeba. Pozor, nikdy jsem nevzala něco od Kerry. Jak nevzala něco? Jo, ty čo? Ukradla jako? Jo, a požičala bez toho, abys to věděla. A to by mě teda zajímalo. No. Druhé ne. Já tě nekradla nic. Co bys na to přišla totiž? Jo, no, já mám spočítaný všechny věci. Jednou mi zmizela čokoláda. No nevím, no. Jednou, já si myslím, že to byl ten večer, kdy jsme žirali vedem, no. To bylo, my jsme si dali takhle kýbl sladkosti a začali jsme žirat vedem, tak já nevím. A tam ono bylo úplný ticho. Kerry. Teďka ono bylo úplný ticho. A my tam chroupali sušenky. A najednou Ivan chtěla otevřít nějaký to sušený ovoce, ne? A ono to nešlo a my tak seděli a já. Čekám. Začali jsme se šíleně svát. Že 15 minutku se jsme se sváli. Nikdy jsem nedala nikomu facku. Mám furt tu prskavku blbou. Tak si dala jednou. Kdy jsem nespala s Vadím. A teď já jenom. A já. Počkej. Majo, ty piješ všude, ale koukej, jako máš louži. Mě bolí zadek. Nikdy jsem nelhala o svém jménu někomu, když mě například balil. Já jo. Já jsem říkala, že jsem Karla. Já jsem říkala, že jsem Adriana. Já vždycky, že Marcel, abo tak. Čo to je? Nikdy jsem necikal z balkona. Nikdy jsem nevyhledávala na Instagramu někoho, že či mi nelajkol fotku. Strašně často. Já taky pořád everyday. Já vím, že se to tam neukazuje, takže to nehledám. Já to hledám v těch, ale kdo co lajknul. Nikdy jsem neprospal Silvestra. Ne. Nikdy jsem necítil něco víc k tomu jistému pohlaví. Cože? Nikdy jsem? Necítil něco víc k tomu jistému pohlaví. Stejnému. Jo. Nope. No. A ty jsi to vykecala? Já. Jo. Já jsem to nevykecala. Jo. Ne. Jo, vím, že a co já vykecala jsem to? A komu? Když se povím, tak potom budeš z toho problém. No to díky teda. Zrobím srandu. Ne, to bylo hnusný strach. To bylo hnusný strach. Jsem se úplně strašně bála. Co udělám? Já jsem se bála, že se bude. Takový hnusný roleplay. Já vím, že jsem to neudělala. Mě vadí, když mě někdo křivdí. Kerry, prepáč mi to. Velmi mě to mrzí. A česky to řekni. Promiň, Kerry, strašně mě to mrzí. Ty umíš r. Ty si vážně trošku mimo z toho. Jo, tak se máte vážně krásně. Mějte hezký Silvestr. Vidíme se příští rok. A do nového roku vám přejeme jenom to nejlepší. To bylo lepší jako Oscar.